Přátelé, seriál Hrátky s dechem, číslo 3. Měli jsme tady už sladění tepu s dechem. Měli jsme tady dlouhý výdech jako aktivace parasympatiku, vstup do relaxace. A teď si řekneme něco o vlastně posilování naší kapacity plicní, abychom vlastně toho víc utáhli, ale abychom taky šetřili dechem, protože dech je součástí naší dlouhověkosti. A můžeme si jako zlepšit náš dýchací vzorec jednoduchým cvičením, že vlastně po výdechu u běžného normálního dýchání jenom po výdechu zadržíme dech. Vyzkoušejte si to a napište mi v komentářích, jak dlouho jste vydrželi. No a pak vám ještě řeknu, k čemu to je a jak s tím dál pracovat a nakládat. Prostě nádech, výdech, po výdechu zadržím dech a stopnu si, jak dlouho vydržím. A pokračování příště.